jsem ho už tady vykanibalizoval a na stříbrném se vlastně stalo tohleto. No, takže to znamenalo to, že ten motor z toho bude muset samozřejmě ven. Spárce, já vás vítám u nového videa a hnedka zprvu asi se budete ptát, co se mi stalo. Takže já jsem samozřejmě hodně šikovnej a po letech jsem se vrátil jako na kolo. Jo, koupil jsem si nový kolo, trailový, no a tak nějak jsem jako neměl ten den strach, neměl jsem integrálu a dopadlo to takhle, že to vám tady můžu kousek pustit. Au. Oh, asi mi teď čekrá. Se to počkej, ty pičo, ale já vypadám. Láďo. Láďo, to si přepísku, ale tohle. Hele, medvědi útočili dneska. A to přichází k sobě, no. Oh. Utrojek vyjdeme, ne? To je asi nejblíž. Jako za mladá. Takže tohle by bylo teda k tomu kolu, co se mi stalo. Nicméně jsem taky hlava děravá už předtím, protože já jsem nenatočil k tomuhle z tomu videu, který bude následovat, co nenatočil začátek, takže ho točím teď. Byl to takovej jako můj takový omyl, co jsem koupil. Nicméně nelituju toho, protože zase jsem si říkal, že to byl ve finále dobrý kup za dobrý peníze. A no, koupil jsem další Volvo, co vám budu říkat. Ale byl to takový černý Petr, ale k tomu všemu se dostanu ve videu, který vám teďko pustím. Video někdy, myslím si, před Vánocema nebo možná leden, ještě je tam sníh, takže teď jsem to chtěl stříhat a vzpomněl jsem si, že nemám začátek, takže jdem na to. No hele, já nevím, kde jsme skončili. Možná jsme ani neskončili, já nevím. Ve finále s něčím jsme skončili. Jestli to dává, bude, nebo bude vám to dávat asi smysl. Stala se jedna taková věc. Víte, že s mojím Vikingem, krycí jméno Viking, stříbrné Volvo, já jsem se ho hrozně oblíbil. A stala se jedna taková věc, že mi do toho paní nadsouvala jako na kouli. Přeskočilo mi v automatu. Co si, jo, kovová rána, všechno, a od té doby to škubelo a začal hučet ten automat. Takže jsem jako se ptal, jestli jako co s tím a tohle, protože jsem s tím neměl úplně zkušenost, tak mi bylo doporučeno, ať se toho zbavím. Takový dlouho auta logicky nemá cenu opravovat automat. Prostě to je finančně jako zbytečný úplně. No, takže já jsem prostě ale chtěl toho Vikinga, takže jsem hledal a říkám, tak najdu nějakého dárce, jenomže zase to tady přehazovat převodovku a tohle, to se mi nechtělo, to sám ani bych neudělal. No, takže jsem hledal vlastně jako XC70 Vikinga 2.0. No a co si myslíte? Našel jsem, že jo? To je jasný. Ale samozřejmě jsou tam nějaký problémky. Viking 2.0. Jo, hele, má to špatný střik, možná vstřiky, nevím. Já jsem si koupil zatím jenom jeden střik, jo. Tak to zkusíme vyměnit, já jsem to v životě nedělal, takže zase skvělá věc se naučit prostě věci na takovýchhle autech, protože když to zkazím, tak mě to úplně nebude tak jako štvát, kdyby se náhodou něco stalo třeba s tím nebo tak. Takže prostě Viking 2.0, hele, prolezem si to, pak se pustíme do nějaký práce teda na tom autě. Ty auta mají stejný motor, stejnou jako de facto specifikaci, tohle má lepší výbavu, má mín na to, má to 400 000,
je docela vtipný. Ale tam to má 400 šede. A tohle má třeba jsem zjistil, to jsem ani nevěděl, jo. Když já jsem to koupil jako za docela málo, co asi myslím, hodně málo, co se prodávají tady ty auta, tak jsem nevěděl, že to má normálně jako webasto, jo, nezávislý topení, takže to má nezávislý topení. Tím, že teďko napadlo, tak to chci zprovoznit celý, to auto. A vyzkoušet to celý, já se na to úplně těším, hlavně je to teda tmavý, já jsem spíš na ty tmavší auta, takže to mi taky vyhovovalo. Chtěl jsem kupovat hliníky, takže ty na tom jsou. Paráda úplně, zástěrky, VRC a tak. Já už jsem omyl motor, jak jsme to hnedka přivezli, tak jsem, ježiši, tady, omyl motor. Takže tomu se pověnujem, protože nemám rád něco dělat na špinavém motoru, cokoliv. Tady menší nápověda. Jo, to mě taky překvapilo, tyjo. To je jako hustý. Takže to má čipešek, ale ne ze stodoly. Jo. Hele, je to klasicky vybydlený prostě Volvo, takže tam proběhne lehká kanibalizace tam z toho Volváka, jo, z Vikinga prvního. A tam nevím ve finále, co s tím budu dělat, asi to prodám, jo, nevím, na díly třeba nikomu, nebo jako ono to auto jezdí, ale prostě škube to občas, jo, ten automat. Jo, tady nefunguje ani pant dveří. Ten je úplně, hele. Tak to jsem třeba nevěděl. Dobrý. Možná proto jdou tak dobře otvírat, co jsem si říkal. Má to originál koberečky, vysezerý sedačky, výhřevy ale fungují, všechno tohle. Má to dřevo, což je taky paráda teda za mě. Má to lepší to rádio z Dolby Digital. Měnič na CDčka tohle. No, tady to je všechno tak nějak jako stejný, jenom to má jiný dekor. To je ve finále všechno stejný. Tam, kde se dějou věci, za což jsem rád teda, že to tam je, to nechám asi možná otevřít, no ne, možná se vybije baterka, za což jsem rád, co to má, tak tady to třeba má tu parkovacího asistenta, to je dobrý, sundavací kouly, za to jsem taky rád, protože tam ten má kouly, ale nemá jí sundavací. No a má to, tady dlen tu originál tu, jo, tohleto, to nevím, to nevím teďko, jak vyčistím, protože venku už je sníh, tak já jsem to chtěl vzít celý vapkou. A hlavně, co to má? To má funkční roletku. Ten, kdo se v těch Volvech trošku jako orientuje nebo ví, tak tady z toho, ta roletka, to je hrozně vzácný, protože v žádném tom Volvu normálně není. Já, co jsem se byl koukat na Volva, nebo jsem ji koukal na inzeráty, v žádném normálně nebyla. Tady je a je plně funkční, je úplně hustý, jo. Není natrhlá nic, prostě funguje, roluje a to. No a tadyhle k tomu je od BSR-ka normálně počítáček takovejhle. To se tam nějak zapojí a můžete si to čipovat. Hustý jako. Tady nějaký ty. To jako to jsem čuměl normálně. Tady k tomu je kábel. To napojí. Hustý jako. No. Tak tohle, co tam všechno bylo, což si myslím, že jako paráda. Hlavně ten bývalý majitel to měl 9 let, to auto, jo, a on si koupil tu novější XC70. A do té doby, než to takhle lehlo na těch střikách, tak na tom udělal nový tlumiče, nový, tam jsou bilštajny, nový pružiny, myslím, že ramena to vypadalo, že tam dělal, nový brzdy, desky, prostě jako plno proinvestováno. Automat tam byl dělaný. Myslím, že 2018 tam je štítek a rozvody tam byly dělaný a takovýhle věci, takže ve finále já jsem se jako o dost polepšil, si myslím. Je to i v hezčím stavu to auto, jako co se týká venku, protože to je další věc, jo, protože mě to jako naštvalo, co se stalo, že já už jsem to nechal to auto volakovat, jo. Takže já už jsem nechával lakovat ten bůček, tady to vám pak můžu ukázat, ono je to celý od sněhu to auto venku, jo. Ten bůček tady celý, blatník, ten už mám nalakovaný vlastně vedle. No, takže já jsem z toho byl takovej trošku jako to, no. Že mě to mrzelo a jsem rád, že jsem teda jako pořídil teda Vikinga 2.0, no. Tak my se pustíme teda do těch střiků, ať můžu jezdit. Já jsem si teda zapnul tady fukar, protože jinak bych tady umřel.
na zimu. Já jsem to zkoušel napíchnout tohle s tou diagnostikou, tam je normálně injector, všechno, ale to mi to normálně neukáže, já to zkusím ještě na tom druhým. Jo, ale neukáže mi to normálně ty vstřiky, nevím proč vůbec. Každopádně my si myslíme, když jsme na to s Lukášem koukali, že bude špatný tenhle ten, protože to jakoby v něm, ono to jako klape, jo, já vám to můžu asi ukázat, co to dělá, a ono se to tady zakouří, sakra. Tak jenom na chviličku, jestli to vůbec nastarte, to je zima. Jo. No, takže takhle. Já to tady nebudu trápit. Nebo trápit. Není úplně trápení, ale nechci se tady udusit. Takže ono, když jako se přidává plyn, tak to klepe spíš tady z toho střiku, jo. Se zdá. Já to tady vytřu, trochu to jako uklidím tadyhle. To je bordel samozřejmě. No a pak se pokusím tadyhle se jako sundat tohle, že jo, tady je ta závlačka, nebo jak se tomu říká. Odpojíme ho. To můžu udělat teď. Tak. No a koupil jsem novej. Jo, ten střik. Já to tady ještě musím nějak vytřít, jo, protože ten sníh to je peklo. Takže já jsem koupil takhle normálně Boše novýho. Tadyhle mám připravenýho. Tak uvidíme. Míra se činil opět, že jo, takže takhle mám Boše, tak ho tam vrazíme. Já mám teda ten první střik venku. A těžký to nebylo. Možná bude původní, jako je tady krásně vidět. Na tom ten, já nevím, jestli to takhle půjde vidět. Ten karbon, jo. To je o tom, vlastně, co jsme si říkali, jako u toho Shellu, jo. S videem s Mercedesem. Tohle je ten karbon, který se vám tam zapejká, a pak to přesně ty trysky. Tady jsou takovýhle malinký otvůrky a ta nafta tam prostě pak nejde. Takže tohle je teda ten první střih. Já si myslím, že ty další o tom nebudou o nic líp, jo. Musím se kouknout tady úplně dovnitř dolů. No, to asi, tyjo, to je těžký jako s tou kamerou to nějak zabrat. No tady to prostě celý to, jako to pouzdro toho střiku, nebo jak bych to nazval, tak to se pokusím vyčistit a dáme tam nový střik a uvidíme. Buď to bude fungovat, nebo to nebude fungovat. Budou se muset asi vyměnit další, jako no. Tak nevím, uvidíme, hele, uvidíme. Zatím zkusím tady ten jeden, který se nám zdal jako nejhorší. Takže tahle mise se úplně nezdařila, protože ono to furt klepe. A tak nějak, jako ve finále teď jsem se dozvěděl asi, že by se to mělo jako nějak nakódovat ten střih, což jsem nevěděl. Takže ale vyčistil jsem to, nikde to nechčí, jako okolo tady. Takže prostě nevím, no. Musím nikoho, kdo to na to má diagnostiku a nakóduje to, no. Ono to není tak jednoduchý, sakra, jak jsem si myslel. Špatný. No, ale i takové věci se stávají samozřejmě. Takže ještě dneska jezdit nebudu. Mě štve, zrovna napad ten sníh, jak jsem to chtěl vyzkoušet. No, tak aspoň to přezuju a bude. Tak hele, mě to ještě nedalo. Takže potom, co jsem vlastně vyndal tadyhle ten první, ten střik, nevím, jestli to je první nebo pátý, to nevím. Každopádně bez toho počítače se to blbě dělá, jo. Ale včera mi táta ještě radil tady udělat tenhle ten, měl jsem vyndaný i tenhle. Ten taky není špatný, ale tenhle, ten se zdál jakoby taky špatný teda, jo. I podle toho, co jsme to poslouchali takovou tyčkou, nebo co jako nevím, no. Tak říkal, že tenhle ten si myslí, že by mohl být jako špatný. A já, když se kouknu, tak jako tady, to jsou hrozné věci tam. Zkusím vzít tenhle ten starý, sundám zase z toho tadyhle ten kroužek na tom, na té segrovce, vyměním to, strčím ho tam, uvidím, jestli to pojede nebo ne. Pokud to nepojede, tak opravdu se vrhnu na kanibalizaci toho stříbrného a vyndám všechny ty střiky z něj, protože tam vím, že fungujou, narvu je tady do toho a uvidí se. Prej by se to nemuselo kódovat, jo, co jsem se dočet, že prej je tam vrazím a mělo by to jet. Uvidíme.
uvidíme a bude. No takže tohle teda byl takovej můj jako začátek tadyhle s tím projektíkem, další Volvo XC70, což úplně se mi tak nevydařilo, protože výměna vstříku tomu nepomohla. Původně to mělo být opravdu to auto, že to mělo být mrtvý na vstřikách. Měly být špatný vstříky, všechno tomu nahrávalo, tím jak to klepalo a tohleto, tak to samozřejmě tím nebylo. To jsem vyloučil tím, že jsem vzal vstříky z jednoho auta, dal jsem do druhého, protože jsem věděl, že to funguje a podobně, takže to jsem vyzkoušel úplně všechno. Těma vstříkama to nebylo. Potom teda jsme s Lukášem usoudili, že by to mohly být takový ty figurky, co tam jsou. Takže ty se koupili nový, lehce to pomohlo, přestalo to lehce klepat, ale furt to klepalo a nešlo to do otáček, nešlo to do výkonu. A hulilo to hrozně. Takže mi Lukáš říkal, ať sundám spodek, že se na to kouknu ze spoda. Takže to vám ukážu, na co jsme přišli. Já si tady vemu tadyhle tu skvělou lampičku, aby jsme na to viděli. Takže Viking 2.0 je v takovémhle stádiu. Já jsem to jenom vysál, vyndal jsem z toho sedačky. No, jdem se na to kouknout, co s tím je teda. Takže tady nahoře se měnily ty střiky, to už jsem měl venku, jde to vidět, že to je označený, to jsem si jako prověřil, tohle to všechno v pohodě. Vyměnily se teda ty figurky, tady jsme dělali teda, měli jsme sundaný tohle to vlastně, ten vršek od toho sání. Takže to se vyčistilo celý, hezky se to udělalo, ale stejně to tomu vůbec nepomohlo. Takže Lukáš mi řekl, ať to sundám ze spoda. Což teda znamená sundat olejovou vanu. Ta byla teda pěkně zaneřáděná, takže tu jsem sundal. A ono, jak to bylo špinavý, tak jsem si nevšiml jedné věci. Že ta olejová vana, tady to jde krásně vidět, že byla lepená, jo. To jsem si vůbec nevšiml, protože to bylo celý zadělaný od oleje. Tady je vlastně chladič oleje. Takhle to bylo zatím a jak z toho tekl prostě olej a tohleto, tak to bylo celý špinavý a nebylo to vůbec vidět tohle. Teď tady koukám, ne, to je jenom z pára, já jsem myslel, že to vypadá, když je to prasklý, ještě tady. Takže tady to bylo prasklý, takže tady jako se něco stalo, jo. No a tady vidíme jakési věci, jo. Tady se prostě stal velký unfál, protože si myslíme, že to auto prostě jelo bez voleje. A tím pádem se to přidřelo tady na druhém válci. Jo, takže tady je, já s tím teďko nehnu, že bych musel mít dvě ruce volný, ale tady to klepe jak kráva ze spoda. No, takže to znamenalo to, že ten motor z toho bude muset samozřejmě ven. Z čeho jsem vůbec nadšený nebyl, protože já jsem to tady započal, ještě jsem to nedodělal, no a začal jsem teda schánět motor. No a to byste nevěřili, co oni za to chtějí, za ty motory, jo. To bylo 24 000, já jsem za celý auto dal 30 000, takže jsem odmítal dát 24 000 za motor, jo, který bude mít stejně na, je to prostě 4 kila nebo 350, to už nemá jako smysl vůbec. No a scháněl jsem dál, no ještě tady lens k tomu, já si myslím, že ten prodávající moc dobře věděl, co se stalo, protože tohle je prostě lepený, že jo. A začalo to klepat teda. On mi říkal, že to klepe, já jsem to s tím kupoval, že prostě, že to bude klepat, ale on mi říkal, že to jsou střiky. No, takže v tom jsem i žil, že ty střiky vlastně, že je mám, takže je můžu použít. No a to vlastně tak nedopadlo. Takže nikomu samozřejmě nic nezazlívám, co kupoval jako s tím, že to prostě je nefunkční to auto, a občas to tak prostě dopadne, ne? Vždycky se všechno zadaří. Takže naopak jsem ve finále rád, že to takhle dopadlo, protože já jsem se zase kvůli tomu naučil plno nových věcí. Protože se stala další věc. Já už tady mám dalšího mazlíka. No ale k tomu vám řeknu až jako v dalším videu, jo. Tohle je kapitola teda sama o sobě, kde jsem to vzal a co jako tomu předcházelo všechno. Tadyhle si vlastně můžeme ještě všimnout toho, jak je to vydřený, jo, celý. Jestli to bude vidět. Takový jako, tady mám ten foťák. Tak takhle, no, není to úplně nejlepší, no.
Takže takhle, no. Krasavec. Takže to nemělo cenu jako s tím dělat nic jiného, než sehnat prostě tadyhle z toho mazlíka. To už jsem tady vykrát trochu zase pro Stříbrnýho, pro Tomáše, protože samozřejmě odešel Altík na Stříbrným, takže jsem ho už tady vykanibalizoval a na Stříbrným se vlastně stalo tohleto. Normálně odešla ta volnoběžka, takhle se vysunula a spadnu samozřejmě řemen, že jo. Takže já se opravdu díky tadyhle s tím věcem učím nové věci. Takže jako trvá mi to trošku díl, ale zase jsem rád, že tak nějak jako pochopím, co se jako v tom odehrává a jak se co dělá. Protože já jsem nikdy nebyl jako úplně na motory, jo. Tohle je teda taková storka jako s modrým XCčkem, říkejme mu Viking 2.0. Toho budu dávat dohromady a plán je s ním takový, že opravdu tohle auto si chci poskládat fakt pro sebe a mě to Volvo natolik dostalo, když jsem jezdil tím Stříbrným XCčkem, že jsem si říkal, že prostě není lepší auto takhle na denní ježdění. Poměru cena, výkon, prostor, pohodlnost jako a hlavně fakt je to obrovský, jako to, co v tom převezete, je v tom dálku, je to úplně nikde jinde než ty VVčka, prostě co jsem měl ty Passaty a tohle, co nechápu, jak jsem se mohl modlit k Passatům, ale nějaká fáze moje to teda byla. VVčko fakt jako nechci úplně ani vidět, bych řekl, prostě už na to mám nějaká verzi, už to bylo prostě hrozně moc. Jediný, co prostě mám rád z těch VVček, tak co jsem měl, tak je prostě Téčko, jako. To je trojka, to prostě vždycky budu mít rád a jinak jako já už na to mám fakt averze, na ty VVčka a zjišťuju, že jsou trošku pozdě, to zjišťuju, ale že jsou prostě daleko lepší auta z té doby, když se budeme bavit o B5.5, tadyhle třeba srovnám to XCčko, tak to jsou prostě úplně rozdílný auta, jo. A je to fakt skvělý, to auto mě to hrozně baví, líbí se mi to a tohleto modrý je v daleko lepší výbavě, nebo jsou tam nějaké věci, které tam chyběly, tady je parkovací, ten asistent, jakoby to pípání těch, má to tažní, i když tam to vlastně mělo taky, no, má to ten dřevěný volant, ten dřevěný dekor a takovýhle blbosti, vyhřejvaný sedačky, to tam to nemělo, ale u toho Volva se to dá jednoduše jako dozapojit. No a prostě jsem si říkal, že tohleto bude moje takový jako auto přes zimu jako daily, který bych si nechal, protože je to čtyřkolka, je to vyšší a no prostě mě to baví. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Já bych vám chtěl poděkovat za to, že to sledujete. Trošku se omlouvám i za to, že teda vypadám takhle, jak vypadám, ale za to, že jsem to musel takhle dotáčet, naprosto jsem hlava děravá, takže to bude všechno. Mějte se hezky, mrkněte na e-shop, koho by to zajímalo, jsou tam nějaký hotvílzáci, nový věci, nový voňky, takže mějte se hezky, no a vidíme se příští týden. Takže mějte se hezky, čus.